Strana 32, cvičení 4C, přečteme si zadání. Narýsujte obdelník EFGH, délka, úse... délka strany FG rovná se 30 mm, plocha rovná se 1500 mm čtverečných. Hm? Já už to vidím, náčrtek. Takže nějaký obdelník EFGH, No a strana FG tady, tak ta se, já si ještě můžu pomenovat, EFGH. Takže tahle ta strana měří 30 mm a jsme zase na začátku, protože narýsovat to nejde, protože neznám nějakou tuhle tu druhou stranu, buď E nebo G. Tak, ale znám plochu. Ta se rovná 1500 mm čtverečný. A já volám na pomoc vzoreček. Vzoreček pro obsah obdelníku. Čili to je, když vynásobíme sousední strany. A krát B v našem případě E krát F. Tak já do toho dosadím, co znám. Vím, že ta celá plocha je 1500 mm čtverečných. F neznám. A znám... Nebo E neznám a znám F. Teď jsem se zamyslel, jak já to budu počítat. Takže takhle. Které číslo vynásobím 30, abych dostal 1500? No, já si myslím, že by mě mohlo pomoct dělením. Když bych těch 1500 rozdělil na 30 částí, takže bych mohl dostat tohleto číslo. Tak, 1500 děleno 30. Odmyslím si tyhle nuly, dostávám 150 děleno 3, takže to je 15 děleno 3, je 5 a 0 k tomu 50. Tak, ale teď to vyzkouším, jestli, jestli to funguje. Čili 30... Krát 50, 3x 5 je 15 a dvě nuly k tomu jo. Je to tak. Takže E rovná se 50 mm. no. Takže dopočítal jsem chybějící údaj, který potřebujeme pro rýsování. Ještě si připomenujeme tady to, ale rýsovat já už to nebudu protože se můžete podívat na stranu 28 a tam si, pokud jste to zapomněli, konstrukci obdelníku připomenout.